narodil jsem se na Vsetíně a hrál jsem za Zbrojovku Vsetín. Hráč má výhru. Tak na to už si pořádně ani nevzpomínám, protože už je skoro 30 let. Takže tohle fakt nevím. Vyhrát Spartou. Má přezdívku. Přinesl jsem si ze Zlína, Kalda. Protože jsme chodili hodně na kališek, se říká u nás na Vsetíně, takže z toho vznikl Kalda. Tak nejradši mám, když vidím z tréninku, když se přenesou ty věci do zápasu. A co nemám rád, tak je lajdáctví. Václav Havla, ten už není mezi námi. A když mě dokáže rozšířit hání a takové to nerespektování člověka. Tak to je naprosto přesně, to bylo proti Spartě za Lužankama na 3-1 ve vyhráli. Myslím, že rodičů. Ideál pro mě byl v 90. letech stoper AC Milan Franco Baresi, který měl tak zorganizovanou tu obranu, že on na ně pískal a oni měli snad 10 offside do poločasu.